Čau lidi, já jsem Fireman a vítám vás u dalšího videa ze hry ze hry GTA San Andreas Multiplayer. Tentokrát je to se mnou Tomík. Ahoj. A teď si budeme dělat nějaký hovadiny. A ještě pojedeme někam, kam půjdeme. Potom si vezmeme Tomík vlastně auto a jak vidíte, tak to máme jakoby namodovaný. Máme tady to. Je to náš. Turbo. A no, IP serveru bude vidíte, to nějaký výhody. Jo? Na druhou. No, takhle. Jo, automaticky se tady upravuje auto. Jdem. A máte na výběr různá auta. Jo, když napíšete lomeno V, anebo kár. A já se brzo vystoupím, protože mám málo života. A teď jdeme zabrat. Otočka. Prosím. Vrať do vzduchu. Točit. Tak. Ne, jo. Ne. Ne. No. Takže... Jenom. Dobře, já si to bylo. Pojedeme tam na ten most, přejedeme na druhou. A tam je dobrá krajina, hezká. To je romantická. A pro nějakou holku. Pro mě. Otočka. Měl bych řídit radši já? Ne. Prčit. Si potom vezmu se vlastně. Je vidět, že holka umí řídit. Že? Mhm. Tak. My se vejdem. No. Jo, vejdem. Lítající trabant. Otočit. Tak můžeme vyzkoušet lítající Škodovku. Jsem vystoupil, nevíš, proč jsem vystoupil. Nastup, ty blbe! No to je dement. No, teď nastupuje. Tak, jdem. Tak, ne. Ještě jednou otočit, ještě jednou. Tak, a to je vše. Tak, a už jedem. Fakt nebudu dělat. Dáme hydrauliku dolů. A jedem. Tady už jde most. Nějaký golden gate. A jedem. Nejlepší by to bylo na mostě, někde na nějaký tyč. A to není možný. Ty jsi si teda své auto. Tak jo. Tak chytnu tu samou barvu. Honem. Jenom. Ha! Dobrá barva, tak jenom. Máš počení turbo? Mám ale pomalý. Prostě na drifty. Jo. Trošku jsem boural teď. Teď rovně tím tunelem. Jo, pokusím se. Ty vole zase. Lagí. Menší láže, ale jede na 50 fps, to je ráda. Jedu. Benzínka, drifty. Ajaj, A ryb. další most. Co? Máš ji v ledničce? No, jsem tady. Jo, čekej chvíli. Takže já to teď střihnu, já se půjdu najíst a přijdu.
Zatím čau. Takže jsem zpět. No, Tomík mě dohnal. Takže jedeme dál. Hele, pípí. Drifter. Jsem prostě drifter. A jdem dál. Jo, hele, tady ta oblast se líbí. Hodně se mi líbí. Tady to jsem slyšel, že je romantický. Takový hezký pouště. A mě tady nahoře. Hele, to je ono. Prčit. Takhle musíš být drifter. Ne. Hele, tady je úplně první spawn, který si vzpomněte, když sem přijdete. Když budete prostě za tu obyčejnou klásu. Ale to pěkný spawn. Rozbombíte. Super dání jumpy. Tak, takže... Předám se na to. Nice spawn. Čekáš tam na mě? Jo? Na mě tě nezabil, jo. Hop, to je nějaké auto. Má dobře vyplněný. Ničíme tady toho. Jedem, pojď. Až na ně jedem. A tady je ten jetpack. Já si tady zkusím najít. Tady stunte. Jo, jedem, pojď. Tady se mi úplně strašně líbí. Jedete, ano, protože to vypadá, že kdyby tady byla láva. A tak. Nice. Ty vado. Tak A? jedeme tady do TT hroury. Já se ještě zašprajtím. Dělej. Jo? No tady. No zase jiný auto. Přeskočíme ho, hele. Je to mě nebudu tlačit. Já nebudu tlačit teď. Přeskoč. Teď. Vypadá tady to fakt rozpílujeme. Jsem na konci, jak překvapení. Už je živej. Jsme tady. Tak, dostal jsem nějaké penízky, můžeme dál. Jedeš? Počkej, já jsem se tam ještě nedostal, on mi tam brání cestě. Jo, dělej. Tady to je to město, takový pěkný. Tak. No, to bylo dobré. Dělej, pojď to už. Jo? Co to tam takhle spíluj? Co ze mě děláš srandu? Potom musím dát zpátečku. Proč? Jak to tam nejde. Hodíme držka. Jo. Ne. Ajaj. Ne, já jsem spadnul. Ne, jako úplně jsem spadnul. Tady. Tam se spadnul. Dolů. No takhle nám čekej, já jdem. Pojď dolů. Pojedeme. Už jsme tady, takže jedem. Las Venturas. Vítejte. Dva. Nějaká bude Las Venturas. Možná bychom mohli jít do Las Vegas, zahrát si kasino. Teď jsem jezdil. Tam. Závody. Pojedeme do kasína, vyjedeme nějaký penízky. Počkej, já takhle turbo neumím. Musí to klikat na to. Kolikrát jsem umřel. Jenom. Počkat. Okay. Počkej chvilku. Jo. Jsme tady, takže... Myslíš si? Takže jedeme. Teď to je pro nějaký štíter. Tam dáš jako čísíč.
Nerychlý auto. Přijde rovnou. A drift. A jdeme dál. Tady to krouhneme doleva. A teď doprava. Až. Jdem. Co děláš? Asi se vezmu jiný auto nějaký. No. Když tady máte takhle, jaký chcete, tady si můžete vybrat auto, jaký chcete. Nebo nechtěl, já si vezmu. Tohle, ne. Jo, tady. Toto si vezmu. Pěkný. Akorát, že si vezmu jiný kola. To mluví, že máme stejný auto. Akorát, že mám jiný kola. Já mám jiný tuning. Co? Jedem. Drift. Napiš lomeno LV. Ne, počkej, to je tady hned před námi. To je jedno, napiš to. Já už musím jít. Jo. Už jdu. Komunitek odejde, takže to ukončíme. Takže těším u dalšího videjka. To je konec, takže čau. Čau.